Četl jsem prognózu, že v roce 2050 bude polovička amerických a anglických kapel zpívat česky. A je tady už první vlaštovka, Jim Morgan z Oxfordu. Jimmy, pojď sem. Hi, I'm Jim Morgan from Oxford. And now, off chassis, straight to wow! Čáci, štěváci, už jste na tu fičku, i tu čočovičku, vypasí, vypasí. To je lež, jako věž, nebyla to vička, ani čočovička, byl to bez, byl to bez. Was very good!